Ahoj, Kiminko. Ahoj, jak se máš? To tě ráda slyším. No, tak nějak jako mrznu tam na fotbal, ale dobrý. Je, tak co, povídej, jak to, jak jsi vyslovila narozeniny a jak... Pojďte, jedem, kluci, jedem. A kdy to máš, Kimi? 20.10. a to je víkend. Hele, Beruško, můžu tě zavolat nějak, až se dostanu domů. Já se podívám, jestli nemají nějaký turnaj, nebo jestli někdo... A do Brankaře ne. Jo, od kolika to máš? To máš odpoledne zase nějak, viď? Dobře, takže v sobotu 21. Dobře, já se na to podívám, protože oni tam mají nějaký turnaje a jedou někam do veselí a jedou někam docela daleko. Hele, a co děláš ještě bál? Neděláš, jo? A co teďko děláš? Jo, a baví tě to? Je to dobrý? Soutěžíte, máš medaile nějaký? Hezky. Jo, tak to ti budu držet palce, to je super. To je bezvadný. Já jsem právě viděla tady Mika, já nevím, jestli ti to říkal Niko. Ale... Hezky. Tam. Máro, pohyb! Pomalu, Marku! Mařeno, pomalu bude dělat kličku.
Pomalu bude dělat kličku. Natvrdo. Nevadí. Dobře, ale. Hraj. Můžeš, dobrý. Nemůžeš. Aha. Co je?